Čumaj, tady John Gord a vítám vás u dalšího vlogu. Dneska jsem vytáhl spolužáka do mé domoviny, by se dalo říct. Vyrazili jsme vlastně na pouť po posvátných místech, kde jsem pracoval a kde jsem vlastně začínal. A rozhodl jsem se, že vás vezmu s sebou. Každopádně právě jsme prošli okolo dvou mých poutních míst, kde jsem se zdravil s lesem. Jedním, dalo by se říct, hodně křesťanským a druhým takovým místním. Takže my teď frčíme na první zastávku a to bude vlastně obětní kámen. Takový nejblíž obřadní místo, které tady tak v okolí je. Tak jo, uvidíme se. Jsme dorazili k obětnímu kameni. Právě jsme si tady tak nějak jako sedli, chvilku pokecali a tak nějak jsem spolužáka seznámil s tím, co se tady vlastně dělo, za jakým účelem jsem sem chodil. A tak nějak to asi chci nechat tajnosti, ale chtěl jsem vás sem vzít. Tohle místo je úžasný tím, že tady okolo jsou úžasné kameny, prakticky do kruhu, rozkládaný přírodně. Asi ten nejlepší kamenný kruh, který jsem kdy měl. A přes léto nebo přes sezónu je to prostě nepřístupný, pokud nevíte, jak se sem dostat. A zároveň tady hned mi vlastně teče potůček s posvátnou vodou, kterou jsem používal při vzývání vody a při očistě prostoru. Takže naprosto úžasný. Tak jo, my míříme dál a to k prvnímu nemetonu, kde vám možná řeknu něco víc. Tak jo, my jsme se teď vrátili od nemetonu. Bylo mi jasně naznačeno, že tady stále natáčet nesmím, takže máte trošku smůlu. Já to překlopím trošku na sebe, ať mě zase vidíte, ať se můžete pokochat. My míříme teda dál. Naším dalším cílem je pařez jeleního válečníka, velké kameny a poté ještě hraniční potok a možná se pokusíme najít jeden strom, který jsem si tady vyhlíd a kdysi dávno. Každopádně k tomu nemetonu, tohle je vlastně místo, taková moje osobní křišťálová jeskyně, jakož tady se zrodila moje osobní magie a tady mě to tak nějak hodilo na tu cestu, po které jdu teď, ačkoliv tehdy to bylo o dost divočejší a myslím si, že jsem si to daleko víc užíval. Teď už je ze mě takový zaprděnej dědek, starý. A tak no, takže bohužel to místo vám stále nesmím ukázat, nesměl jsem vám ho ukázat ani tenkrát, tak očividně určité věci se nemění. Každopádně jsem rád za to, že pořád mě to místo poznává, že ta esence tady pořád moje je a snad ještě nějakou dobu vydrží a neskutečně mi to pomáhá se vrátit opět sem k těm kořenům a pomáhá mi to i vlastně jakoby plánovat co do budoucna. Takže tolik asi k tomuhle nemetonu. Jinak, jak jistě z mého vyprávění už víte, tak tady vznikla tenkrát promluva k nemetonu, myšlenka přísahy a naučil jsem se tady své nejoblíbenější čanty, které používám doteď. Takže asi tak. My razíme dál a u další zastávky zase. My jsme, tak nějak se mi nepodařilo najít místo s velkými obětními kameny, kam jsem chodil. Každopádně jelení válečník je ještě pořád tady. A tenhle ten pařez já jsem objevil o dost později, než jsme byli tam dál, kam vás dneska chcem vzít. Každopádně z dálky mi to připomínalo jednu fotku, kterou jsem viděl právě na Facebooku, kde byl nějaký válečník v přestrojení, právě schovaný v kůži. A z dálky to právě vypadá jak člověk schovaný v jelení kůži, takže proto jelení válečník. A tak nějak jsem se s ním postupně spřáhnul s tímhle s tím místem, takže ale zpočátku jsem se ho bál. No a my se jdem trošku netradičně, tam já jsem nikdy nebyl, podívat tamhle takhle nahoru, co nás tam čeká a možná se tak vyhneme tomu té potřebě lézt do kopců, potom k dalším velkým kamenům, takže se jdem podívat. Tak, tohle je náš první adept. Já si teda osobně myslím, že to není přímo ten strom, ale to je tak nějak v okolí jediný, který má nějaký větší takhle nádor nebo popraskání. A podíváme se ještě o kousek dál. Každopádně tohle místo se mi zdá dost povědomý, což je asi jako normální. Takže uvidíme, jestli to byl tenhle ten. Ale jo, lehce tam toho čerta vidím. Když přimhouříte obě oči, tak ho tam taky uvidíte.
Slim, že předtím jsem se splet. Nebo takhle, určitě jistý, že jsem se splet, ale že ten strom jsme našli. No, už mi to asi nepřipomíná čerta. Ani anděla, ani nic jiného, ale ten nádor mě tenkrát uchvátil a fakt vypadal jak takový rarášek. No i když tady z té strany to vypadá pořád jak nějaký monstrum, který leze z toho stromu, nějaká saň či něco podobného. Už to vidíte? Já se opět zadechávám, ale to je on. Tomuhle jsem říkal strom čertí hlavy. A tady vlastně můžete vidět jedno oko, druhé oko, nos, pusu, možná nějaký doutníček a kudrlinky hezky na palici a nějaký ty růžky. Takže tolikhle asi a ten nádor je vážně obří. Tady ten strom to byla taky jako nález prakticky omylem. Šumaj, to je John Gord a konečně jsme u cíle. Nějakou dobu jsme tady bloudili, možná i 2-3 hodinky, spíš 2, jelikož instrukce a to, co já si pamatuju, bylo jdi po cestě. No jenomže tady vede najednou 5 různých cest, takže jsme samozřejmě, jak u mě bývá zvykem, sáhli po té špatné. Vyšplhali jsme se nahoru a pak jsme zjistili, že jak si jdeme blbě. Takže jsme potom zase několikrát se šli dolů, prošli jsme, zjistili jsme, že jdeme totálně blbě, tak jsme se zase vraceli v kus a jsme tady. Původně jsme hledali nějakou hromadu kamenů. Každopádně tohleto, co vám za chvilku ukážu a co jste viděli chvilku za mnou, tak jsou místní Petrovy kameny, známé tež jako Otrubovy kameny a prostě je to úžasný. A tak nějak jako jsem si říkal, hele, už to tady pro mě asi ztratilo to kouzlo toho dětství, to, že vlastně vidíte věci, které úplně nejsou. Je to dáno i různou magickou průpravou, kterou jsem prošel týden předtím, abych tak nějak odolal vábení, ale tady to místo mě opět utvrdilo v tom, že je to něco úžasného. Zároveň si nepamatuju, že jsme tenkrát šli podél potoka, takže novinka, nová informace a díky tomuhle záznamu už to snad víckrát najdu příště. Tak jo, otáčím a vy asi nic nevidíte, každopádně já to budu postupně prolézat a místní Petrovy kameny v akci. Tak jo, tamhle ještě a vidíte zurčící vodu a tenhle ten obří strom, zničený, sežraný, myslím si, že to vypadá na buk, tak tady ten takhle vypadá jak strážce, jako oko. Tak. A my vylezeme asi tady postupně takhle nahoru, tam přeskočíme potůček, jestli nás tam teda vypustí a snad to moc nehučí a uvidíme se nahoře. Já to tam plánuju pořádně protočit a roztočit. Tak jo, tak se mějte a za chvilku. Tak jo, my se ještě pořád nacházíme poblíž tohohle potoka, jelikož jsme tady přes hodinu fotili různý fotky, hlavně moji novou profilovku. A když jsem tohle natáčel poprvé, tak jsem zjistil, že mám totálně zelený obličej, že jo, protože jsem si tam nechal špatný filtr. Takže jsme teď dofotili akcičky s mým pláštěm, pohanský fotečky a razíme na naše Petrovy kameny, teda Otrubovy kameny. No, ještě uvidíme, co nás čeká nahoře. Každopádně jdeme pomalu na to a chceme přijít na to, kudyma jsme sem chodili, když já jsem byl malej, jelikož tahle cesta se mi vůbec nevybavuje. Takže jdeme na to.
there were.